Tak, zdravím všechny, který ještě neznáte Flash Academy. Já se jmenuji Betty Hlízová, pracuji jako kosmetička už druhým rokem a chtěla bych vám něco říct o Flash Academy a proč se jí určitě zúčastnit, proč být její součástí. Já jsem do Flash Academy vlastně první zkušenost, tak jsem měla, když jsem se přihlásila k paní Veronice Flash na kurz ohledně mezoterapie. A tam, když přišla Verča, tak já jsem na ní koukala jak na boha. Když vidíte člověka, který on tolik toho dokázal, jo, tak vy k němu vzhlížíte úplně hlavně, abyste neřekli něco, jo, protože ten člověk je prostě někdo. A pak Verča ke mně přišla a řekne, hele, tak to, tak si budem týkat, už si na nějakých kurzech u nás byla. Tak si říkám, wow, to je úplně... Tak to bylo jakoby první, s čím na mě Verča udělala neskutečný dojem. Když jsem pak chtěla dělat mezoterapii, tak jsem se musela udělat kurz porušení integrity kůže a já jsem na ten kurz šla s tím, že budu dělat mezoterapii, že tetovat v životě nebudu a i jsem to říkala svým klientkám. Ale když jste na tom kurzu a pak jako tetujete, tak ono vás to strašně, strašně změní. Když jsem zasedla ke svojí první modelce, tak první mi práci ukazovala lektorka Flash Academy, paní Michaela Černá. Já jsem se dívala, jak ona tetuje. Samozřejmě to, že klientka zatajila, že bere nějaký léky a objevily se tam krupěky krve, o tom teďka mluvit nebudu. Ale můžu vám říct, mně se tak zved kufr, mně se udělalo strašně špatně, že prostě jehla, já mám panickou hruzu z jehel, fakt nebylo mi vůbec dobře. Takže já jsem z učebny odešla, nikomu jsem nic neřekla. Šla jsem si zakouřit 2 cigarety a pak jsem se teprve vrátila. A pak jsem mohla jít pracovat. Míša mě tak podpořila, abych to prostě zvládla, abych do toho šla, že určitě ví, že mi to půjde. Strašně se vám na tom kurzu věnujou. A nebejt Míši, já bych asi dneska netetovala. Víte, Flash Academy, ona to není jenom o tom, že Ježíš Maria, tak nějaká akademie, tam jako máte různý tituly a podobně a všichni se tak jako, jak říkají takový ty holky z těch jiných akademií, lezeme jako do určitých jakoby partií, slušně řečeno. To není o tom. Jo, ale tam je to o tom, že všichni za Verčou opravdu stojíme. Já vám za chviličku řeknu proč. Víte, Verča, to je člověk, který ví přesně, co chce. Ona pro tu akademii žije. A kolikrát přidá příspěvek, že vymyslela novou věc, nový věci, které nám prostě pomůžou k té práci. Absolutně nechápu, kde na to bere čas. Protože vy si třeba vyměřujete obočí a tak si říkáte, ježiš, klientka má masnou pleť, no, tak dobrý, no, tak se mi ten nákres trošičku jako rozpil, bum, ona prostě přijde s pudrem na obočí, který vám to zafixuje na té pleti krásně. Nebo, tak klientka si má udělat peeling, co si budeme říkat, každá klientka je nezodpovědná. Hele, Verča přišla s tím, dvoufázová péče pro klientky. Dáte jí to před tetováním, ona klientka si udělá peeling, z jedné strany kelímku, z druhé strany kelímku má balzám. Všechno prostě úplně, jo, všechno máte takhle na podnose. Verča, je to strašný srdcař. Já, i když jsem řešila třeba nějaké osobní problémy, co se týká v životě, tak jsem jí napsala s tím, že si ji hodně vážím a že bych chtěla znát její názor, a ona si na vás ten čas udělá. Ona vám opravdu odpoví, troufám si říct, že to je jak permanentní matka. Matka permanentního make-upu. Ona se o vás stará jako o vaše děti. S čímkoliv, cokoliv si nevíte rady, ona je tady pro vás. Když tetujete klientku, Ježíš Maria, tady se mi stalo tohle a tohle, nevím, co mám dělat, zavoláte. Oni vám to prostě zvednou. Oni se na vás nevykašlou. Je tam prostě podpora. A Flash Academy je to pro mě jako rodina. Já jsem si nejdřív říkala, jo, já budu sama, já chci jako svoje, všechno svoje. Ale pak jsem si říkala, vlastně proč? Ve Flash Academy jsem někdo. Tam prostě patřím. Dostala jsem titul artist. Už jsem si zasloužila i silver artist. Za to jsem neskutečně vděčná. Ale je to i o té právě rodině, protože Verča vám tu podporu opravdu dá. Já jako kosmetička tak strašně mě baví čištění pleti. Ale v určitý fázi dojdete do bodu, kde už to čištění pleti vám nevydělá prostě víc peněz. Máte nasycenou klientelu, jo, a prostě je to taková jakoby rutina. Tím, že jsem pracovala v bance, tak mi ta rutina semlela. A já jsem Verče strašně vděčná za to, že mi její akademie pomohla tetovat.
Kolikrát mi třeba píšou holky i třeba stylistky permanentního make-upu. Kde ses učila, jak dlouho tetuješ? A říkám, tak se typni. A oni, já nevím, 5, 2, 3 roky. Říkám, ne, ani ne rok. A oni říkají, jak je to možný? A já jsem si taky říkala, jak je to možný, když vidím ty hrůzy té konkurence třeba, jak mají tak jako špatnou práci. Všechno to záleží na tom prvním kurzu permanentního make-upu. Takže když stylistka vejde do Flash Academy, tak ona pak je pro ní těžko představitelný, jak někdo může vytetovat ty hrůzy. Protože Flash Academy vás naučí naprosto od A do Z a pomůžou vám v těch začátkách. To je strašně důležitý. Když si představíte dům, tak jestliže dům má nekvalitní základy, tak přece nemůžete očekávat, že vám ten dům dlouho vydrží. Jo, to prostě na těch základech to všechno prostě stojí. Takže jestli bych měla shrnout tohle krátký video, koukám, že už mám docela 6 minut, tak co se týká Flash Academy, pokud hledáte akademii, rodinnou akademii, kde se o vás postarají jako o vlastní dítě, protože vy jste jejich vlastní dítě. Nenechají vás ve štychu a posouvají vás neustále po malých krůčcích dál. Berča dělá i online semináře, webináře pro artistky zdarma. Takže určitě, pokud chcete kvalitně tetovat a aby ta vaše práce za něco stála, Flash Academy.